kde mám moje mora, jak se... Ty pičova cáto! Tak pojdi. Ty máš štěstí, vole, že jsme se domluvili, že jsi mi poslal fotky, kdy mámy, vole, jak se sprchovala. A takového bobra jsem dlouho neviděl, takže vacáto! To je máma, za bobra si zasloužila moda pro tebe. Konal je zmrt. Tohle je úžasný, kámo. Mandy na SS bude beast? Tak já to zkusím. No já tam možná nechám toho Sancheza, pánové, upřímně. Ten Sanchez hraje taky výborně, upřímně. Už lepší týmeček. Zajím se, že jeho Akanji bude hrát jak totální godí. Je mi to úplně jasný. Co děláš, Beníku? Lagy, je tomu tak? Internet blbne, to neovlivním chat. Pauli? Ne. Tady se Pauli nadpískají. Teď si doma internet přetážení? To ne, ale můj internet je prostě v píči, kámo, no, poslední. Mě spadla anténa a nikdo mi ji nepřijel ještě opravit, kámo. Bohužel omlouvám se za logi, ale tyhle fakt nevyřeším. A nebo Verča si masí kachnu a dívá se na porno. To je jaký možnost. Buď si Verča začala masit pekáč a kouká na kvalitní full HD porno, anebo anténa se pohnula a je to v píči. Lásko! Nefunguje internet! Nekoukáš na péčko! Jdeme dál, jedeme! Ne, Akanji jeho. Hej, ta hra je prostě v piči. Ta hra je totálně v piči. První stranou bránu. Podrazu. Cipně na kronu, mrtko. Já jdu rozmrdat ten monitor za 8 táců, na to má fakt píči. Felix, posílá dalších, ajajaj. Kámo, sorry, že se nevěnu tobě, ale... Za tuhle fifu? Málo. Málo. Kámo. Eusebio, nestavý finesu, děkuju. Byl s tím hype, no, klasicky. Tak ten monitor rozbrej, zatím jenom slibuješ. Dávám tomu šanci, vole. Pomalé listě. Pánovi, jedna střela na bránu. Let's go. A děkuju moc za dalších 33 korunek, děkuju, pane. Ahoj, Daníku. Rysuje se Elita 1, no, sorry to. To si nejsem jistý.
Hej, ten me... Ty pičo, jo. Já nenávidím Mandyho. Alex, ajajaj. Alex, děkuju, děkuju, bráko. Hej, ta mrtka Mandy. Hej, já ho musím quicksonout. Já musím quicksonout Mandyho. Já musím quicksonout Mandyho. Mandy je strašná mrtka. Ty pičo, větší mrtku jsem asi ve FIFA neviděl. Hej, kámo, ten Mandy je úplně k piči. Ten na co šáhne to top do brda. Vodí, kámo, i jej mě maximálně vodí. To primasíčku. Kámo, druhý výmluvičky, jde v píču. A fakt si děkuju moc za další 33. Děkuju, pane. Baby Ice. Hlavně double X-ku, kámo. Double X-ko. Ten Mandy je fakt a strašná mrtkala ho. To je fakt prost, to je fakt pruser. Ty jsi legenda do píči, ale ser, ne. To na píči. Žádný tepouské kec tady nebudem tolerovat, sero, ne? Na to zapomeň, vole. Oni si z pero někdy, prosím, nebá. Pavíku, nevím, je mi 28 let, myslíš, že za 28 let jsem si už nepohoňkal tu moji žížalku, vole, 3 cm, ty demente. Jo, má s tím tolikrát, že tvoje mini prstíky by to nestihly spočítat, vole. Ale to, že mám 10 let přítelky, neznamená, že si nemá s tím pero. Oh, ty pičo, Viera. Mandy. Mandy, vyvoz. Ah! Nenávidím Mandyho. Nenávidím skurvenýho Mandyho. Mandy je skurvená mrtka. Co to dělá? Co je? Ale já jsem to, víte co? Já jsem to hrál na Beníka. Zase jsem byl vojebán. Hej, ten Mandy, pojď se, ten Mandy nevyhraje nic, kámo. Ten Mandy je úplně nej... Ten Mandy je úplně čurák. Kure, aha, no to je dole, jsem koko. Takže teď nám řekl, že mu nedává spara, ale to, on to nejde, vole. Ale musíš, vole, zavedené praktiky praktikovat dále. Teď to machuje s tou jeho 2 mm čabajkou, teda co? Kostíko, ale pořád je ocen dělá o milimetr delší než ta tvoje, vole.
Už je jako Sanchez versus Mendy? To se nedá ani porovnat. Hej Joši, ale jako, kdo mě zklamává, je Ferdinand. Já jsem chtěl Ferdinanda prodávat, ale on je o 200 000 dole. Ale jako nekupíte Prime Ferdinanda. Hey.